Hey, let's go! Vítám vás u dnešního let's play na Minecraft. Nevěděl jsem, co jsem měl točit, tak... Lépe řečeno, nechtělo se mě do Tribes Vengeance, tak točím potom tohle. Protože se nudím. A... No nevím, dáme si novou mapu. Tak, třeba tohle. Jestli jsem to napsal blbě, tak je to moje vina. No, co se dá dělat. OK, let's go, vítám vás u dnešního let's play na Minecraft. Nechtělo se mě zatím točit Tribes Vengeance, tak jsem si říkal, že točím asi tohle. Zatím. Protože... Což já jsem líbnej. Točím aspoň tohle. A tohle je nová spawn. No, dejme tomu, mohlo to dopadnout v hůř. Zemínka. A jednoho krásného rána se ve zdejší džungli objevil jeden prášek. Jsem byl. Děkuji vám za pozornost. Za vašich 30 odběratelů. Protože odběratel je největší radost, než to je. A jsem rád, že mi tu radost... Je, hele, super! Že mi tu radost prostě... Kde je ta třetí? Svinko, kde jsi? Komentář do komentářů nikdo nic napsali od doby, co jsem dotočil do stranu Subway. No. Já, to bylo to třetí. Takže já zkusím nějak zkoumat tu paninku. Jo, maličko narovnám mikrofon. Teďkon to tam určitě bylo slyšet, ale... Doufám, že to nebylo až tak hrozný. No hele, to je dobrý. Sněžný báj. To není špatný. No jo. A tady se usadíme. To bude se. Já bych měl zajít nějaký dřevo. Do začátku, aby bylo. A musím postavit tak nějak něco málo. Když je tady džungle, tak dřeva si myslím, že bude dost. Takže od dřeva měla být nuda. Já to radši půjču tak takhle zhora dolů. Jinak nezlobte se na mě, že nekomentuju takovýhle to čutání.
prostě nevím, co bych u toho měl komentovat, lépe řečeno. Na postel, jako jsem si obstaral já, u těch Třechovcí. Já, pardon. Někdo mi napsal S. Někdo si mi napsal, že byl chytrej. Jako třeba moje ségra a napsal. Ale ne, bych se kde přijel, je kráva, jsem dort kráva. To se mě blbý dřevo musí čutat tak dlouho. No, kňu. O, sláva. Tím, jak se pořád zase hejbu, co? No hele, slava, už to dali. Tak. Odsek, kdy zpráv. Aha, dobrý. Tak jsem se teďkon dozvěděl jednu skvělou věc. Tak to se hned hodí. Tak jo, já hned přeměním na wooden planky. Tak, máme jich 64, což je nádhera. Dalších 12 máme do zásoby. Tady, takhle. Další. Takže, měli bychom si dát něco jako domek. To něco jako domek, to bude stát tady. Bude to stát, za chvilku bude večer. Tak, to bychom měli. Dveře. Dveře. Tak.
Kdybyste věděli, jak mě se jeden čas tak nechtělo nahrávat. Já jsem totiž strašně líný člověk. Ale opravdu to moje lenost někdy až volá do nebes, by se dalo říct. Moje učitelka na piano by vám o tom asi řekla svoje a měla by určitě pravdu. A jsem mnohdy tak línej, že i zapomínám na své věrné odběratele. A normálně se vysednu nahrávat. Prostě neodpustitelný. Tak, uděláme si kravťák. Tak. První věc, co si uděláme v kravťáku, bude postel. Další věc, co si uděláme v kravťáku, budou asi dveře. Jo. Aby mě sem nalezli mu obou. Ups. Postel si dám tady dneska sem. A mezi tím se vychrápu. Jo. Tak. 8.59. Já nevím, do 8.10 bych asi tak mohl nahrávat. Aha, to dělám z jiného druhého dřeva, co? To nic. To zase hezky odsekám. A nebo ne, na dvě. Takhle jednu. Tady takhle začnu dělat něco jako skřížku. Měl bych si dělat něco na věci. Dělám si takhle dřevěný krumpáč. Tady je to hezký, to je pěkný, to se nevím. Jak jsem řekl, to je to podobný, ne? Tak, já si tady takhle vyčutám, tady takhle jednu díru. Na dřevo asi nejlepší. No v Jižní Americe by vám o tom asi mohli říct svoje, tam už se s tímhletím problémem ekologové potýkají díl. A tak jsem rád, že tady žádný ekologický skupiny nemám. Nějakých uloubených stromů, nebo si nás nepřejí, nebo na tebe zavoláme policajty. Nic moc, by mě prohlásili za pytláka a skoro ukamenovali. To by od nich nebylo zrovna hezký. To jsem celý já. Jinak, nezlobte se na mě, já mám Minecraft sice docela rád, strašně rád na něj. Strašně rád koukám na videa, co byly z něj nahraný. Ale teda, nedá se říct, že bych ho přímo uměl. Lépe řečeno, nějak obstojně ho zvládám. Si i pamatuju recepty na kraftění, ale nedá se říct, že bych tím přímo žil. A padat dolů by nebylo radu.
To ne, no. Tady těžím trošku stromový. Doufám, že to není zakázané, protože přece jenom nějaký ten uplašený ekolog by se mohl být. No, i když já mám co říkat, protože sám chci na ekologii na střední, ale to už přenecháme jiným videům, který o tomhle to budou pojednávat. Musím dokopat tenhle podělaný strom. Máme jeden stack, to je dobrý. Druhý stack. A půlku třetího stacku. Nevím přímo půlku, ale dejme tomu. Tady toho čuta. A dám sem něco pořádného. Dělám třišku a budeme těžit nějaký kameny, nějaký kabel. To jsme už polozničený. Já začnu toho, abych měl na torčky domů pro děcka. Jo, ale tady to je. Tady jsem to viděl. Tady to taky nečekal. Jak ten panáček v Minecraftu by měl mít vlastně silnou pravou ruku, když pořád jenom čutá tím krumpáčem. Je, mě se to tykon zalagovalo. Co to? Tak, já se omlouvám za vzniklý problémy. Mně to tu nějak dalo nějaký strašný bug, takže jsem to tu musel jako ukončit za trošku. Máme aspoň to, co máme. Musel jsem to trošku ukončit a znova začít. Protože nějak se mi to tam prostě posralo. Nebudu dále specifikovat. Máme 8 torček. To je dobrý. A jednu dám sem. Druhou dám sem. Třetí dám sem. 5 nám jich zbyde. Takhle a dvě nám zbyly. Takhle přes to, aby to trošku odhánělo mobil. Předělám tu do. Ne.
Takže já si teď udělám druhý kumpáč. Aha, dobrý. Aha, tak ještě se budu muset udělat tyčky, ty jsem spotřeboval na ty torčky. Aha, blbě. Říkal jsem náhodou, čirou náhodou něco o tom, že si pamatuju recepty na kraftění. Spíš se mi jenom podělala ruka. Necháme to. Spíš se mi jenom tak podělala ruka. Aha. Dobře. Tak to aby hodně rychle začal. Ještě odchopnu tohle, to seberu a běžím zpátky. Jsme doma, což mě těší, a já si udělám pecku. A pícku si dám takhle, třeba jo, dám si ji třeba takhle do nohou, aby mě pěkně hrála na chodidle, kdy bude zimní. Což mi tady stejně nemůže být. To je jedno. A dám si do ní vypálit další uhlí. Jo, tak. Nefačí. Cože nefačí? Vat. Zamyslel, že jde. No, tak nic. Prozatím je to všechno. Jestli se vám video líbilo... Ne. Myslím na ní se, ale to tady spajci. A dám si sem z toho tak pořádnou podlahu. Aha, špatně. Měli. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám líbím já celý, což se vám určitě líbím já celý, tak dejte odběr, těším se na příští video a mějte se Warfairově, ahoj!